Strana 33 před třetím cvičením je velký žlutý rámeček. Pojďme se na něj podívat. Ve třech stejných bomboněrách je celkem 27 bombonů. Kolik bombónů je ve dvou stejných bomboněrách? Vidím tři stejné bomboněry. Při výpočtech nejdříve vypočítáme hodnotu jednoho dílu a poté hodnotu více stejných dílů. Jak to uděláme? V jedné bomboněře je 27, 27 bombonů ve třech bomboněrách, děleno třemi, ano, děleno těmi třemi stejnými díly, rovná se 9 bombonů. Takže jeden díl, jedna bomboněra obsahuje 9 bombonů. A nyní se můžeme pustit do těch dvou bomboněr. Ve dvou stejných bomboněrách je celkem 9x2 rovná se 18 bombónů. Jeden díl vynásobím dvěmi. Takže dva díly, dvě bomboněry obsahují 18 bombónů. Co si budeme pamatovat, že ze tří dílů dva díly neuděláme hned. Musíme jít přes jeden díl. A to si vyzkoušíme ve cvičení 3. Přečteme si zadání, dopeňte požadované údaje a jdeme na úlohu A. V šesti stejných lahvích je celkem 12 litrů vody. V jedné lahvi jsou litrů vody, v devíti stejných lahvích je litrů vody. Tak, tady je to ukázáno, takže my máme 6 L jako lahví. No a to, se, to by se mohlo plést s litrama. Tak to ne, tak to udělám jinak. 6 a napíšu tady velké L. Jako lahví, 6 lahví, 12 litrů vody a je tady ukázáno, že musíme nejdřív přes jednu lahev a potom teprve na 9 lahví. Tak, jedna lahev. 12 litrů děleno 6 rovná se 2 litry, takže sem doplním dvojku a teďka už můžu na 9, takže mám 9, 9 lahví krát 2, 9 krát 2 litry a to se rovná 18 litrů, takže sem napíšeme 18. Ještě si společně ukážeme B. 400 Stejné sešity váží 240 gramů, jeden sešit váží nevíme kolik gramů, pět stejných sešitů váží, tak to už vůbec nevíme. Tak, jak to uděláme? Teďka tenhle ten zápis se mi sem nevejde, tak to udělám trošku zkráceněji. Tak, ale vím, že 4 sešity 240, takže 1 240 děleno čtyřmi. Tak to vypadá, že to je 24 děleno 4, 6, 0, k tomu 60. 60 gramů a teďka 5 stejných sešitů, tak tady 5 x 60, tak to se rovná 305 x 6, 30, 0, k tomu 300. No a důkaz vašeho pochopení. Úloha C, tak se do ní puste, na chvíli si přerušte video a potom se podíváme na řešení. Tak jdeme na to, co jste měli počítat. Za dvě stejná kola zaplatíme 48 tisíc korun, cena jednoho kola je a za tři stejná kola zaplatíme. Tak, vy jste si klidně mohli udělat takový malý zápisek. Dvě jako kola, 48 tisíc, jedno kolo, to jste vypočítali jak? 48 tisíc děleno dvěma a to vám vyšlo, že to je 24 tisíc. No a teď už znáte jedno kolo a můžete počítat tři kola, takže 24 tisíc a jsou tam 3 krát 3 a to vám vyšlo 72 tisíc. Podíváme se na řešení. Tak je to tak. Tak co si budeme tady počít, pamatovat z tohle toho cvičení? Že nikdy nemůžeme z více počítat více. Vždycky, když známe více dílů, musíme si vypočítat jeden díl, abychom mohli vypočítat jiný počet dílů.